krásný den na zelených květech. Tak to tady zaliju. No ty vole, tady jsem vydechl. Tady jsem si vydechl. Já to musíme postavit. Hojko, koukej ty kámo. Co to je? To je takový ten, Jo, více. jo, A ten sklenice. jo, tady jsou. Ty vole, to je těžký. Tak, to jsou všechny sklenice. A Co ještě tam máš? potřebujeme dřevo, ne? Ne, nemáme. Tak musíme tady vyměřit třeba, nevím, tady 1, 2, 3, 4, 5. Tak, jedno dřívko sem. Ty krávo, jdu na to. Tam to mám dát sem. A dej to sem. Sem. Jo. Ty vole, já si prdel. Jsme Drž moc to. plasknul. Dobrý. Víš, já to bodec. Já si plasknul. Jo, už tam jdu. Tak na ty sklenice. Jo. Jo. Tak, teďko moje zapnout. Jo, takže... Co to je? Ne. Blablabla. Já to napíšu, mě napadá. Tak. A to by si nevypočítal. Potřebujeme 100 sklenic. Ty koko, to co máš na Co dělat, co dělat? No já to znám. No tak taky, že jo. Ale doufám, že nehoubou. Nehobu. Svojí čepkou, jo. Jo, už to máme skoro. Jo? Prosím tě, zatáhni. A už jdu. Hoď. Takový expert, můžeš mi aspoň trošku. Jo, boj ti zábel do slovo. Jo. Ještě hadicu. Ještě je zapnu, tak. Jo. Počkej. Jo, jdeme. A jede to. No ty vole, hop. Pomožte mi, vole, to je hop. Ty vole, sklidni se. No dej vybrout. Ty kokote, co tady děláš? Ale pane bože, ty jsi idiot. Musíme to vytáhnout. Tam dám písek. Musím to tady křičet. Co to kurva je? Písejku započ. Já, to je tvoje, jo. Co děláš, koukej, pomož mi aspoň. Tak, pomož mi Na. sám. Děkuju. Pane bože, to je idiot. Ale tak tam dáme tam zbytek toho písku. Můžu. Tady dáte sklonku. Takže. No tak já to dám do toho písku. Tak má tady ten show. Jo, dík. Tady to dáš. Teď tady zapácáme, co myslíš. Ty jsi teda expert. Fakt mě nehoď to stejně. To napad. Kam jdeš ty? Nikam hovno. Jo, máš dobrý nápad? No, mám co? Ale dej to tam. Tak. Počkej, já mám ještě. Jo, dej ještě. Tady bude jedno. A pojď, jdeme to. Pojď. Vše. No, to dělej. To dělej. Za mini skoničku. Nepotřebujeme okurky. Ještě tady to. Okurky. Ještě tady. A já to tady sypu. Nepotřebujeme. Taky ne. Tady okurky, nemám rád okurky. A mě nakládaní. Ty koko, ty to tady vyhásíš. A ještě jedny okurky. Počkej. Pusty. To jsou moje busty, co děláš? Jen pro jistotu. A co to je? Tak, jen tam tu opatu. What the fuck? Co ty vole? Už to zatvrdlo. No co budem dělat? Ty koko, ty jsi fakt nebral. Je, tady sekerka. Tak, tady mám sekerku. To není stikrka, ale kodil, to by byla. Tebe seru. Oh, No konečně, tak to udělej. tak to sejmem pesky. Sundám z toho ten tak, sundáme z toho ty kolečka, aby to bylo No jo, tak mi pomož. No jo. To dáme tak. Jo. Kolik mám hezký No do toho nápad. naházím ten písek. Pojď sem. Okay. Ty můžeš jít. No, tady. Dík. Tak už je dají co rovnám. děláš? No, dobré. To je.
Mal Tak, smysl. tak ještě vyju, tak do prdíčku. No tady to hoře dělej. Mě se sebou. Tak sem se to dobře. No a je to. A co to je za zvuk? Já nevím. Ty Ty vole. hovado. Ty jsi zapomněl vykladat ty rečata. Pojďte se. Ty vole. Ty vole, ty jsi tak smejt. Nemohl to udělat. To se byl ty nebyl. Ty jsi byl. Ty jsi měl vykrádat rajčata. Ty jsi měl. Já jsem vykládal kulky. No to určitě. Je, co to je? Rajčata nebyla. Tak uděláme si hostinu, to říkáš. No fuj. No, to je dobrý. To bude dobrý. Chci ti poděkovat Julie, že mi pomohla s tím touhle parodii. Doufám, že se vám bude líbit. Jo, už nevyšlo video. Tak tudíž tady nahrazuju Pat a Mat parodie. Čau! Čau.